Máme tady bod 7, kontrola usnesení zastupitelstva. Rada města vám se vzala tento materiál před předloženého zastupitelstva. My jsme tento bod předložili z toho důvodu, že sice dneska se může zdát, že je trošku nadběžný, protože jsme měli předložený zápis kontrolního výboru, kde v podstatě to shrnutí, jakým způsobem bylo provedeno, ale nebylo to pravidlem, takže proto jsme chtěli, aby tento přehled zastupitelé měli, bylo jasné, co, jak se ta práce postupně pokračuje a co je potřeba ještě dotáhnout a co není dokončeno. Takže to byl ten důvod, proč jsme na minulém zastupitelstvu nebyl tento bod zařazen do programu, proč jsme to zopakovali a předložili jsme ho opakovaně. Tak já bych tomu řekl, že já opravdu považuji tento bod za nadbytečný, protože kontrolní výbor jako takový má svůj jednací řád a plní si svoje povinnosti a nevím v tuto chvíli, že by například kontrolní výbor nekontroloval a systematicky usnesení zastupitelstva. To je za mě. Diskuze tedy. My jsme jednali vždycky v průběhu roku, kromě před usnesením zastupitelstva, ale jak jsme jednali docela pravidelně. Scházeli jsme to dvěkrát, čtyřikrát nebo pětkrát. Nicméně není to tak, že by na každém jednání zastupitelstva města bylo předkládány zprávy kontrolního výboru, kde by byla tato kontrola plnění usnesení zastupitelstva města. Někdy v průběhu roku se zjistilo, že vlastně ty zprávy kontrolního finančního výboru zastupitelstva předkládány nejsou na vědomí. A zaznělo to tady a od té doby předkládány jsou. Máte ale nevím, to vychází. Já myslím, že ty kontroly provádí ještě za určité období. Není to, že se kontroluje jedno usnesení zastupitelstva, protože ty úkoly taky se v nějakém časovém horizontu plní. To znamená, že jestliže se schází čtyřikrát, pětkrát ročně kontrolní výbor, tak kontroluje nějaké období, ještě se vrací dál, tak nikdy není pravidelné, že by musel kontrolovat jenom poslední zastupitelstvo. Čili některé ty úkoly nikdy nebyly splněny. Já vám přišlu zatím, než si rozmyslíte eventuálně další dotaz na usnesení. Rada města tady. Usnesení. Zastupitelstvo města ukládá kontrolního výboru připravit pro každé jednání řádného zastupitelstva přehled stavu plnění předchozích usnesení zastupitelstva. Souhlasíme? Máte ještě nějaké dotazy? Kdo je pro přijetí tohoto usnesení? Kdo je proti? 6. Proti? 1, 2, 3. To je všechno opravdu. Já se napíšu ještě kdo. Pan Drobada. A kdo se zdržel? Ne, takže zdržel se.